Zdravím vás všechny u další Forza Horizon 4. Jsme tady nachystaní, vidíte, že zatím svítí ty hvězdičky. Dáme si teda ještě teďka nějaký závody tady z toho našeho biznisu, z těch nejrychlejších na světě. A teďka nás čeká Aston Martin Vulcan 2016, tak to bude super. Nebo doufám, a myslím si, že horší než tohle to nebude. Bude to určitě lepší. Takže co? Potřebujeme dát 306 km v hodině. Nevím, jestli tam je nějaký poťák nebo něco, to je jedno, prostě se jdem podívat na to, co nás čeká, co musíme splnit. Tak jedem. Už nás nenapínej, nekecej okolo toho. Pust nás do toho, do závodu, do jízdy. 820 koní, to je masakr. Tak jedem. Dostanem se co nejrychleji k radaru a překonej cílovou rychlost. Jasně. Dáme, všechno bude, splníme cílovou rychlost. Možná. Do prdele, to teda zatáčí daleko hůř než to jené, no. No nic, nějak jsme to přejeli prostě, líp to nešlo. Zadaný situace. Tak se podívejte na tu grafiku, to je prostě luxusní. Teďka je teda jarní sezóna. Nějaký ještě 3 dny nebo kolik. Pak bude další letní a tak dále. Čisté, já teď přesně nevím, kolik tam bylo, kurňa. A doufám, že to zajedeme, aby jsme měli plný. Jeď! Doufám, že jo. Jo, je to tam. Máme splněno úplně s přehledem, v pohodě. Aha, tak já jsem se díval. Proč? Jsem dostal copyright strike. Jakoby kvůli, to bývá kvůli songům nebo tak, když mám vyplý rádio a ono je to kvůli tomuhle, to je nádhera. Ono je to kvůli tomu, jak vám to na konci, než do toho závodu, tak jak vám tam hraje ta hudba při tom zhodnocení. Takže to prostě já neovlivním v nastavení u té hry. Jinak nebudem dávat další kapitola, ale dáme vybrat kapitolu, protože u toho vždycky uvidíme ten požadavek aj. Když dáme další kapitolu, tak prostě jedem a tady se můžeme podívat i na to, co se po nás chce. Takže musíme dojet za minutu 20. Dobrá, jdem na to. Jdem se do toho pustit, musíme dojet za minutu 20. So I got a Pagani's on the Cinque, one of only 5 in existence. Hey, we've got our reputation to consider. Okay, tak jedem, když je v stávce naše pověst. Your route is set. Go show them how we roll at world's fastest. Jedem, bal. 5 kiláku a máme na to. Minutu 20.
Tak a teď musíme naplno, už nesmíme ztrácet čas. Tak tohle v rámci možnosti si myslím, že bylo absolutně v pohodě. Ale do hajzlu, no tohle to nebylo v pohodě už. A tohle to vidím, že to už nestíhám absolutně. Jako tady už to jede rychle. Ty vole, no stejně jsem nebyl do stromu, takže nic. A když si najedu do vnitřku ty zatáčky, tak to bude v pohodě. No to je špatný, tohle to je hodně špatný. Tak jo, jdem to zopakovat. To musíme dát líp určitě. Ne, to je na hovno. To je špatný, to zase nebude zajetý. Ty vole, no tak toto je úplně špatný. Tak a teď valíme naplno, musím naplno. To je ten kruháč hodně zdržuje, to je blbý. No, tak to ne, to by nešlo. A co kdybych to projel rovno tady? Jo, tak to by šlo. Tohle vyšlo, to bylo dobrý. Tohle mě ušetřilo hodně času, ale stejně nevím, jestli to stihnu. I když tady ta rychlost je brutální teďka, takže bych mohl. Ne, nestihnu to. 4 vteřiny mě tam lítají. Špatný, to je špatný. Ještě jednou zkusíme naposled. Ty vole, já trefím tu šunku tady, na to mě poser. Jo, jedem, já doufám, že to stihnu, ale nevím teda, nedám za to ruku do ohně asi. Teď to bylo dobrý. Teď jsem ani nebrzdil, jenom jsem malinko ubral plyn. Jo, to vyšlo, to bylo dobrý. Super.
Teď jsem se nikdy nespomalil, teď mám dobrý čas. Tento bod je, to musím dát už teďka. Musím to naplno prostě projet. Ne, ty vole, o vteřinu. To si děláte srandu. Za sranou vteřinu, mě to nevyšlo. Já to nevím, jestli dám teďka. No tak, s tímhle tím bych to nedal určitě. Ale s tímhle už jo. S tímhle už by to jít mohlo. To je špatný. Já si myslím, že to je zase pomalý. To nestíhám ani za nic. Musím to hodit od znova. Ne, s tímhle tím nemám šanci to udělat, ty vole, já nevím. Prostě tu nalajnovanou trať nemám šanci zajet na tři hvězdičky takhle, jak je, podle ty GPSky. To prostě nejde. Takhle teďka, jestli to někdy vyjde, tak teď možná. Ty vole, to bylo dobrý. A teďka dobře projet ten kruháč ještě. Jo, to vyšlo. Teďka prostě na max pálí, co to dá. Ty vole, auto se mě tam zjeví přede mnou těsně. Teď jdem na omezovač, to půjde, to půjde. Jo, je to tam. Máme všechny tři, paráda. Jo, že jsem se u toho zapotil skoro. To byl teda mazet, tohleto. To mě dalo zabrat jako svině. Ale dopadlo to dobře. Naštěstí. No, máme další super wheel spin. Ty vole, co to?
No tak mohlo mě v tom prvním, tak mohlo padnout těch 500 tisíc, no ale co už. Darovanému koni na zuby nehleď. No dáme ještě aspoň jeden. Vyberat kapitolu. Co nás teďka čeká? Hennessey Venom. 402 km v hodině máme splnit. A jdem na to. This next one would have been the fastest production car in the world if they'd made enough of them to qualify as a production car. The 2012 Hennessey Venom GT, hand-built for speed and performance. Handed over to you for the same reason. Tak jo, valíme. There's a speed trap on the southbound motorway. Let's see you put up some numbers. Dostaně to nejrychleji k radaru a překonej rychlost. Dobrá, dobrá. Musíme překonat 402 km v hodině. Ty vole, ale s tím se nedá točit absolutně. Tím autem se nedá zatáčet vůbec. To je hrůza a děs. A teď to musím rozjet na 402 km v hodině. Ne, tak to ne, absolutně ne. Ne, to ty vole, to se nedá. To musím rozjíždět už tady za tím kruháčem. Tak to je v prdeli. Aha, jo, ono to nejde. Ty vole, to je krám zasranej. To absolutně nejde. Jak mám tady s tím krámem zajet 402 km v hodině? To bych teda rád věděl. By mě fakt zajímalo. Jestli tohle to dám, tak fakt nevím už. To bude hodně velký mazec. Hlavně to musím aspoň v těch 300 projet. Ten kruháč, prostě na rovinu, nesmím zatáčet nic. Ty vole, no tak to mě pojeb. Teďka by to možná aj šlo. Jeď!
Jo, ty vole, je to tam. Mazec. No jako není to tak stabilní jak ty Lamborghini, to zdaleka není tady to auto. Hodně tomu chybí, hodně to ztrácí. No, když jsme v tom, tak dáme ještě poslední jednu kapitolu. Bugatti Veyron, no tak to nám hezky vyšlo na ten konec. A teď nevím kurňa, kolik tam bylo. Kolik musíme zajet. Ferrari FXXK. A lot of people around the festival did too. We've been getting calls. This is a 2011 Bugatti Veyron Supersport. Fastest production car in the world for 3 full years. Yours for... Don't worry, we've got time. I'll stall them if I have to. Tak jo, valíme. To zase doprava, to nesnáším. Co je, kurva? Co to do hajzlu bylo? To je mazec zvuk tady toho auta. A tady tuším bude, že mám něco zajet do určitýho času. Takže se nebudu zdržovat a povalíme prostě, co to dá. Kurva. Long sequence of mountain curves now. Read your line. Tyva, no to bude prdel, tohle to zajet. Tohle to bude hrozný. Ale to říkám asi vlastně vždycky, že to bude hrozný. A přitom je to super. Ty vole, to nejde. To běžte do hajzlu, s tím se nedá jet absolutně. Tak kdyby to skončilo dobře, tak je to super, ale tohle to bylo na hovno. Ještě že tak, to se mě nechtělo, fakt jet znova.
Tohle zase mě vůbec nechtělo jednou. To bude další super real spin. Jo, bude. Tak něco pořádného. To je dobrý, motorkářská helma, parádní. Akorát nám začalo pršet. No to nevadí, já vám už děkuju. Blížíme se ke konci, konkrétně tohle to bude konec naší epizody. Takže vám moc díky za sledování, samozřejmě za každou podporu, jakožto hlavně za odběr, pak za like, za komentář. Budu se na vás těšit do dalšího videa, až se uvidíme a čau!